Hello guys, welcome to game Bus World. Nebo taky jak se stát autobusákem, nebo nestát autobusákem, že jo? Teď jsem s řidičem, tak uvidíme, jak nám to půjde. Hra je převážně o tom, že převážíte cestující v různých podmínkách, v různých časových relacích. Hra stojí momentálně 25 euro. Černobylská uzavřená zóna Ukrajina SSR 2086 a obsahuje unikátní možnost nahlédnout do Pripjatě Černobyl a okolí nechvalně proslulé elektrárny Chile před neštěstím a ponořit se do atmosféry sovětského komunismu. Snažili jsme se vykreslit Černobylskou oblast tak realisticky, jak je to je možné použitím map, fotografie a vidíte, že domy klíčové oblasti a silnice jsou na stejném místě jako ve skutečnosti. Budeš pracovat jako řidič autobusu před explozí, tvým cílem je přepravovat zaměstnance do jaderné elektrárny, převážet turisty na cíle jejich cesty. Zároveň budeš muset čelit komplikacím jako poruchám autobusu, vše se zmíní, jak mnohé štěstí udeří. Pojí zničený čtvrtý blok, rudý les a další známá místa v uzavřené oblasti. Jižní Čína současnost, vítej v slunných džunglích a silničních serpentínách. Píšou tady, že jsou tu zde tři typy scénářů. Standardní scénář ohledně přepravy cestujících do jejich cíle. Scénáře s poruchami. Budeš se muset poradit s různými problémy, jak je porucha řízení, a to i během ostré zatáčky. Občas těla může terén pomoci, například když musí tou motor vyměřit útesu kvůli spoře paliva. Katastrofy. Od výbuchu černobylské jaderné elektrárny, povodní požáry, zemětřesení. Tornádo, budeš se muset vždy dát pozor na tornádo, aby se nevěděl přímo do něj. To se ještě mnohem může být těžší, když jezdíš na extrémně špatných silnicích. Hrubý terén off-road, získejte zkušenosti o mikitavé scénáře, autobuse, vylepšení. Ale zní to docela dobře. Já se mrknu. To je špatně. Píšu optimalizace. A je to v jedním přístupu, jo, tak. Uvidíme. Kdybych mohl jakoby napsat potom, že jakoby by to mohlo být jakoby jízda v Černobylu. Takhle. To nejsi se. Tak. My máme tady nějaký scénář, ty jsou všechny zamklý. Můžeme si vyzkoušet všechny, jako klasický, jako cipr 5. Aha, ale neměli jsme vůbec možnost se jakoby nastavit.
sarà città? Внимание, внимание. Внимание, внимание. Уважаемые товарищи, городской совет народных депутатов. Это не судитуки. Что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Партийными и советскими органами, воинскими частями. Но ты вот оптимизация Брутус, ты вот это все оточил. Однако, с целью обеспечения полной безопасности людей и... Потому что трошку снизит. Ты вот это все, ты вот это с тем харама, я ты вот это úplně trapně оптимизованный. Tak, ty vole, co si děláte, prdel, ta hra využívá 10 880, what the fuck, no do prdele, tak já to teda smířím. Tam dobrou. Hej, ty vole, co s těma hrama je, guys. Přitom to začínalo zajímavé, jako. Ja. Ty vole, a hra nakonec spadne, tak ty vole, tak to jo. Ty vole, ježiši. Tak já čekám půl dne, jestli to načte, a pak ta hra spadne. Dáme znova, dáme teda grafiku. Ach jo.
A další hra, tyhle, která má v prdeli optimalizaci. Další hra. Ach jo. To je taková škoda, ty vado, že ta hra takhle dopadla. Proč tady mám tři prdele? Půl nebudem čekat, než se to načte. To strašně brutálně načítáte, to je úplně šílený, jako. To je šílený, ty vole, to je. To je, ty vole, to se pak načítá extrémně dlouho, guys. Ale strašně dlouho. Jo, tak co je, ty vole, to se pak načítá extrémně dlouho, ty vole, ty půl dne se načítá, ach jo. To se nedá hrát, to se strašně seká. Je to nehratelný. Органами, воинскими частями,
To je šílený, ty vole, to prostě strašný. Ty vole, gáž, to se strašně seká. To je šílený, jak se seká. Tak na to prcám, vole, to stále to padá, vole, to seru.